Já vás všechny svoje odběratele zdravím, protože dneska jsem dostal jeden obrovský velký dárek, který přijel z Ameriky. A můžu říct, že se mi teď trošku chvějí ruce, protože jsem upřímně nečekal, že se tenhle ten moment nikdy stane. Já jsem dostal od YouTube Silver Play Button, což je pro mě obrovská podsta a obrovský moc jí vážím a chtěl jsem se o tohle video strašně podělit s váma, nebo o tuhle věc, protože vy jste ten důvod, proč jsem tohle začal dělat. Dal jsem video na svůj kanál jenom proto, že jsem chtěl mít víc přátel na Facebooku, jelikož jsem si připadal, že jsem v Praze hrozně sám. A přišla takováhle obrovská cena jako obrovský uznání za tu práci, kterou jsme udělali za ty 40 milionů views, a já chci poděkovat všem, kteří se na tom podíleli. Marty Mullinhartovi, který mi pomáhal točit klipy, Patriku Jaršovi, Marcelovi Benešovi, všem zpěvačkám, který mi pomáhali, a všem ostatním, který mi pomáhali s klipama, jako Krištof Peterka a Jarek Šimek, ale hlavně svým fanouškům, protože když jsme začali, tak jsem byl obyčejný frér na Facebooku, který neměl žádnou nahrávací společnost, neměl nikoho, kdo by za ním stál, a jenom jsem chtěl dělat tu hudbu, která mě strašně moc baví. A nebýt těch lidí, který jsem okolo sebe měl, tak bych byl pořád ten frajer, který nikoho nezajímal. A díky vám mám dneska 40 milionů views, svůj silver play button. Je to jediná cena, kterou jsem za svou muziku kdy dostal. A asi v podstatě, kdy tenhle rok ještě dostanu. Ale chci říct, že je to pro mě obrovský moment, protože pořád v sobě mám toho 16-letého kluka, který měl 130 kg, a teď, když se na tohle koukám, tak strašně chci říct, že ten, kdo na to teď kouká, tak to zvládne. A zvládne to a je to možný a dokážete to, a rozhodně nikdy v životě neříkejte, že na to nemáte, protože ono to jde, ono to strašně jde. Jenom věřte a nenechte nikoho, aby vám někdy řekl, kým jste, protože kurva máme silver play button, my jsme to dokázali. A půjdeme si pro ten milion a dokážeme to společně. A já strašně moc děkuju. A mám husí kůži na hlavě teďkon. Hrozně to se mnou prochází a mám obrovskou radost, že tenhle ten moment je náš. Není můj, je náš. Díky moc všem fanouškům YouTube kanálu Verigo TV, slash tam bylo, ale moc děkuju, fakt moc děkuju.